připravila, abych tady nemusela domalovávat, je vlastně uvědomění toho, protože my všichni jsme tady byli děti kdysi. Takže my všichni jsme byli malí, vyrostli jsme obklopeni v nějakém hnízdě. To jestli jste teď budoucí rodič, stávající rodič, prarodiče tady asi ani nevidím, minule byli i prarodiče, tak vlastně v tuhle chvíli byli jsme vychovávaní v nějakém hnízdě a teď zároveň budeme to hnízdo vlastně pro ty naše děti znova vytvářet. A v tom já jsem to nazvala rodinný hnízdo. To je prostě místo, to je ten velký svět pro to dítě, který v danou chvíli se mu tam programují všechny hlavní principy následně v jeho životě. To znamená, já vám to tady, co tady vlastně tohle všecko je. Tohle tady jsme se prostě někde narodili. A žili jsme obklopený primárníma autoritama v prostředí. Máma, táta, sestra, děda, babička. Někdo cítí, že tam měla kolikrát babička větší vliv, nebo sourozenec, protože rodiče hodně pracovali, tak velký vliv na formování a utváření programů mohl mít třeba starší sourozenec. Takže to byly určité primární autority, který vlastně působili a formovali nás jako malí děti. Jo? Takže my jsme se žili v prostředí, kdy já jsem tady to zelený nazvala jako určitý potenciál, protože my nejenom, že máme fyzický potenciál, to znamená, když jsme malinký děťátka, tak jednou vyrosteme a budou z nás, já zrovna úplně velká nejsem, ale třeba ty naši synové budou mít 2 metry, že jo? A příroda řekla, jasně, v bříšku už bejt nemůžeš, 9 měsíců je maximum, více nevejdeš, pak musíš růst samo. Takže vlastně pro nás to pupeční šňůra odstřižení, fyzicky příroda řekla, to dítě se tam nevejde, 2metrovýho syna opravdu bych už tam nemohla mít v tom břiše, takže se musí pupeční šňůra od té mámy oddělit fyzicky. Ten fyzický potenciál my nemůžeme ovlivnit, aby jsme se nějak deformovali. Možná někde, jo, kdysi se dávaly menší boty, aby ty slečny v nějakých kulturách měly krásný roztomilý nožičky, někde se deformovalo, ale přirozeně my nedeformujeme potenciál fyzický dítěte, aby jsme mu zkracovali nohy a dávali menší boty. Ale bohužel deformujeme často ten duševní potenciál. Protože tak, jako máme desítkovej fyzický potenciál, který je nám daný a už je v nás automaticky naprogramovaný od malička, už se ví, jak budeme jednou velký, předpoklady, dá se to dokonce i různě měřit, že jo, podle kostí, doktor řekne, tohle bude velký dítě, tohle bude zase spíš menší, tak vlastně je stejný princip i toho duševního potenciálu, no ale ten se nedá nikde rentgenem, jak velký vnitřně duševní potenciál toho človíčka je. Ale my ho všichni máme. A já jsem ho nazvala jako desítkový.